Zdravím vás u dalšího videa. Protože léto je čas dovolených a odpočinku, zaměříme se tentokrát na prázdninové bydlení, kde se můžeme pořádně rozšoupnout, upustit uzdu fantazii a vytvořit netradiční atmosféru. Místo, kde příroda je poblíž a my sem jezdíme načerpat energii a trávíme zde volný čas, lze koncipovat mnohem odvážněji. Já jsem pro takový prostor vybrala dřevodekor Colonial Grange Oak, který působí rustikálně, ale na druhou stranu i industriálně. Lze jej použít i do moderních prostor, kde tvoří krásný kontrast. K tomuto zajímavému dekoru jsem přidala krásný tyrkysový odstín Ocean, který evokuje léto, vodu, moře a to hned nabíjí energií. Toto kontrastní duo jsem doplnila měděným kovolaminátem Brushed Copper. Tento metalický povrch dodá prostoru dojem originality a luxusu. Kovolaminát má skvělé vlastnosti. Kromě toho, že je odolný a dobře udržovatelný, nádherně prostor rozáří. Jinak vypadá za ranního svítání, jinak v poledne a jinak při západu slunce. Hra světla a stínu je v tomto případě pro interiér velkým bonusem. Jste zvědaví, co z této kombinace vzniklo? Dekor Colonial Grange Oak jsem použila na skřínku pod televizí, na konferenční a jídelní stůl a na horní skřínky v kuchyni. Na dolní skřínky jsem vybrala mou oblíbenou tyrkysovou, která je mimochodem teď velmi trendy. Přesně jde o dekor Ocean. Měděný kovolaminát pak najdete na obkladu za linkou i za televizí. A rada na závěr. Při návrhu těchto prostor volte raději hladké a dobře čistitelné povrchy, mezi které lamináty a kovolamináty patří, abyste dny volna nemuseli trávit dlouhým úklidem. Proto stojí za zmínku i pracovní deska, která je v tomto případě navržená z bílého kompaktu Slimline. Tento materiál umožňuje instalaci dřezu spodní montáží. Tato varianta je snazší na údržbu, protože kolem dřezu nejsou žádné drážky a přechody a vše je v jedné hladké ploše. A teď už stačí jen popřát, ať si takový zářivý interiér užijete. A jestli jej plánujete pronajímat, tak věřte, že bude vynikat mezi ostatními.